legend, ladies and gentlemen, Mr. Rod Laver. The Old Town Square, and you will see him definitely in a few minutes. Of Team World, give them a round of applause. This is Team World! Tomáš Berdy! True legend from Switzerland, Roger! Jsem moc rád, že můžu být toho součástí a myslím, že určitě ten víkend bude nabitý a já doufám, že byť je to první ročník, takže se vám podaří vyhrát. Pro vás, these are the balls for you!